Sterilní stolek se připravuje pro tyto výkony. K invazivním vyšetřovacím metodám, jako je například punkce, což je nabodnutí tělní dutiny, orgánu nebo chorobného ložiska. Také tam můžeme přiřadit vyšetření, které se nazývá koronarografie, což je vyšetření cévního systému pomocí kontrastní látky. Dále k zavedení katetru. Říká se tady tomu termínu kanilace, zavedení katetru do arteriálního nebo venózního systému. Také sem patří termín venesekce, což je chirurgická preparace žil. Dále stolek chystám k porodu a k menším chirurgickým výkonům. K těm řadíme incizi, rozříznutí, suturu, sešití, excizi, vyříznutí, evakuaci, vypuštění. V tomto filmu se zaměříme pouze na pomůcky, které se používají k šití rány. Pomůcky potřebujeme sterilní a nesterilní. Ke sterilním patří podávkové kleště v tolci v počtu 2x. Chirurgické nástroje, které jsou uložené ve skleněné dóze. Sterilní chirurgický materiál, a to je šicí materiál, dále obvazový materiál a sací materiál, to je sterilní tampóny a sterilní čtverce. Na lokální umrtvení potřebujeme injekční stříkačku sterilní na jedno použití a injekční jehly na jedno použití v počtu 2x. Jedno na natažení anestetika, druhé na vpich do rány. Dále potřebujeme sterilní rukavice a sterilní roušky, včetně perforované roušky. Mezi nesterilní pomůcky patří emitní miska, nádoba na infekční materiál, léky k místní anestézii a dezinfekční roztoky. Příprava sterilního stolku. Dezinfekce stolku dezinfekčním prostředkem. Následuje hygienická dezinfekce rukou. Položení sterilní roušky na boční část stolku. Podávkovými kleštěmi roztáhneme sterilní roušku. Poprvé směrem od sebe a podruhé směrem k sobě. V balení již byla připravená perforovaná sterilní rouška. Dále připravujeme nástroje. Chirurgická pinzeta, rovné nůžky, jehelec na šití a peán. Sterilní tampony
sterilní čtverečky. Sterilní stříkačku. A sterilní dvě jehly. Jednu na natežení anestetika, druhou jehlu na vlastní vpich anestézie lokální. Nástroje a čtverce otevíráme nad stolkem tak, že je vyklopíme do sterilního pole bez dotyku rukou. Šicí materiál a vše srovnáme podávkovými kleštěmi. Obaly od nástrojů, šití, katedru a podobně se obvykle nevyhazují, aby se mohly založit do ošetřovatelské dokumentace. Sterilní rukavice. Které rozbalíme. A sterilní rukavice vyjmeme podávkovými kleštěmi. Položíme tak, aby byly na okraji a palcem nahoru. Na čtverce a tampony nalijeme dezinfekční prostředek. Můžeme použít i peroxid vodíku. Stolek je připraven k okamžitému použití. V případě posunu stolku dotýkáme se pouze spodní části stolku. Při úklidu sterilního stolku je třeba dbát na vyhození ostrých předmětů do příslušné pevné nádoby. Chirurgické nástroje se odkládají do dekontaminační nádoby.